Drahý pane prezidente, milí soupenovci, havlističtí kejchálkové, objevuje se nám v posledních dnech takový nebezpečný názor, že pokud zvládáme krizi kolem koronaviru v celku hladce a plynule, je to hlavně zásluha takzvané občanské společnosti a nikoli vlády anebo zdravých národních sil. S takovými podvratnými myšlenkami musíme, přátelé, bojovat. Ano, je pravda, že soudruh Filip ani velký Tomio nejsou v této krizi zrovna velkým přínosem. A naopak, kavárenčtí povaleči jako herci a jiná různá taková verbež šijí roušky a pomáhají seniorům. Ale víte, proč to tak neúnavně a okatě dělají? No jistě, dělají to schválně. Také je asi pravda, že lidé začali dodržovat různá ta ochranná opatření vlastně o dost dříve, než vládu vůbec napadlo je nařídit. A taky je pravda, že ten virus vznikl v Číně kvůli šíleným hygienickým podmínkám na těch jejich tržištích a taky Bůh ví, co tam jedli. A je taky asi pravda, že se ten virus jaksi rozšířil, protože soudruzi v Číně o něm měsíc lhali místo, aby konali, ale podívejte se teď! Podívejte se teď, jak nám nezištně prodávají ochranné prostředky a nechtějí za to víc než trojnásobek jejich ceny. Takoví jsou to kamarádi, ha! A když havlisti tvrdíte, že lid nenásleduje vládu, ale spíše vláda se plouží za lidem, tak si uvědomte, že můžete být rádi, že vám nikdo až tak moc nebrání a že bychom vás taky všechny mohli zavřít.